Ahoj děti, podíváme se na opakování, strana 1, cvičení 1. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. No pane jo, to je příkladu, to je potřeba si trošku zatrénovat. Tak, co pak to tady máme? Budeme třídit trička do pravé krabice s výsledkem, který je větší než 6, do levé krabice s výsledkem, který je menší jak 6. Tak, a jak to budeme dělat? Já vemu tričko, řeknu nahlas příklad, ty řekni výsledek a ukáž, jestli doprava nebo doleva. Tak, schválně, jestli to dokážeš tak rychle jako já. 9 bez 9. 0. 9 bez 1, 8, 3 a 4, 7, 5 a 3, 8, 3 a 2, 5, 7 a 3, 10, 8 bez 1, 7, 0 a 4, 4, 8 a 2, 10, 9, 4 a 5, 9, 5 bez 1, 4, 8 bez 8, 0, 7 bez 2, 5, 9 bez 5, 4. Takže měli jsme všechno správně, doufám, že i vy jste měli všechno správně, takže se můžete pustit do všech těch příkladů, ale já si myslím, že by nebylo dobré to počítat všechno najednou. To by se nám z hlavy možná kouřilo, možná, že se s maminkou nebo s paní učitelkou domluvíte a každý den vypočítáte jenom jeden sloupeček.